Takže ahoj, tady Jordes a vítám vás u prvního dílu z hry Thief. Jak jsem vlastně nedávno říkal, že to má vyjít, takže vyšla v pátek 28. Na tuhle hru jsem se strašně moc těšil, takže doufám, že na to bude ohlas, ať můžeme pořádně pařit. Takže to rovnou pustíme. Já jsem si to teda předtím jenom nastavoval, zkoušel, jak se co ovládá. Se na ten střed, na zloděje to necháme. Koba je to zajímavý, no, určitě tam budu docela failit. Co jsem zkoušel, tak tam třeba jen projít vodou, jo, rychleji třeba dva kroky za sebou, tak už to prostě vyvolá pozornost, to je všechno možný. Takže to bude hodně zajímavý. Jako blbý je, že se u toho nedá udělat druhý profil, jo, to znamená, že pokaždý, když se to budu chtít zahrát, tak to budu muset natáčet. Takže víceméně, pokud vy o to nebudete mít zájem, tak mě to nevadí, já si to rád zahraju. Takže tak. Nevím, jestli u toho budu dneska nějaký ukecaný, protože se na to budu muset docela soustředit. No, ještě si to bude tak strašně jako arena, kde jsem to ještě musel překládat. Já je budu asi nechávat všechny. Pokud koukáte normálně klasicky přes YouTube na počítači, tak to bez problémů přečtete. Ty titulky, to jsem taky včera zkoušel. But then I suppose none of that matters when you're me. After all, when did I ever pay for anything? Tak jo, tak jsme na šepacky. Myslím, že bych tam měl mít střední detaily v tuhle chvíli nastaveno, ale popravdě... Já nevím, jako zatím se Fraps drží FPS-kama, zatím je to dobrý. Jsme stěžili pohárik. A zase tam svíčku. Teď šlapu, jo, po flaškách to dělá ten zvuk, aha. Tak mu to tady sebereme úplně všechno. Jako fakt říkám, na tohle jsem se strašně těšil, co byl ten Thief 3. Deadly Shadows, tak to bylo taky fajn, to bylo dobrý. To mě taky moc potěšili. Ale tohle to, opravdu těšil jsem se na to dlouho. Takže doufám, že to bude stát za to. Zavřít, tak. Náramek, seber. Teda podobizna. Svícem. Mě zemlel, kam to všechno dává. Chci, ještě nemůžeme moc plížit, nebo už můžeme. To nastaví na alt. Jo, můžeme se plížit. Tenhle mě naštěstí, ten se naštěstí nezbudí, když tady děláme bordel. Tak, zavři to. A myslím, že by to mělo být asi všechno z této místnosti. Co jsem si včera zkoušel, tak vylezeme ven. Můžu skočit dolů? Ne. Má hustý ty nohy, nevím, jestli tam dobře vidíte. Jak to vypadá opravdu, že to jsou jen prsty obtažený látkou, tyjo. Můžeš to musel vypáčit. Přesně tak. Tak. A to. Hop. Tady musíme jít, jo, tady. A když couvnu, tak to asi zavře. Ptáčkové reagují na zvuky v okolí. Teda na zvuky, na věci v okolí. Tohle je zatím dobrý, jako jo, to fakt by musel začít vyvádět. Začni vyvádět, takhle. Kolik v tom začali vyvádět. Tohle už je špatně. Tady to naštěstí nevadí. Tak. Má být něco skrytého za tím trezorem, teda za tím obrazem. Spíš asi trezor. Takže najdem vypínač, spínač. Takže po každý někde jinde, ty. Jo, tady. Ečko. Tak to vřeme zámek. Je taky podobný, že tam vlastně musíme, aby se nám to jenom rozsvítilo. Že to není tak strašná zdržovačka jako předtím. Co jako, že by to bylo předtím jak složitý, to ani náhodou. Tak, otevři to. Vůbec jsem se nepodíval, v kolik jsem začal natáčet, ale ještě určitě budem. Ještě jsme neskončili s tou výukou, což si myslím, že s ní ještě dlouho neskončíme. Ale tady bych ještě rád něco dodělal. Jako nechci, aby to bylo dneska nějak extra super dlouhý. Když se vám to nebude líbit, tak to nebudu natáčet, že jo. Šípslanem. No, to se asi hodí.
Jsem, dobře. Nedá se přiblížit, jo, pravým tlačítkem to schová. Hezky. Skvělý to. S rozběhem. Jo, ještě nemůžu běžet, to ještě nemůžu. Care to make a little more noise next time? How else would you know it was me? Basso did tell you we were working together on this, right? Že jste možná pochopili, to jsou jakoby společníci, kteří jdou dělat nějaký šeštík. Neřekl bych kamarádi, spíš asi společníci jenom. Tak říkej. Opět ty. Tak. No, to už bylo lepší. Jo, říš. To je taky dobrý. Tohle to vlastně jak sklouzne po zemi. No počkej, tak ještě jednou se rozběhem. To jak sklouzne víceméně po té zemi, to je dobrý při ze stínu do stínu, jo, když se prostě chcete vyhnout a vyhnout cestě po světle, když to blbě řeknu. Hop. Tu už nejde, hop. Au. Glad you could make it. Did you pick that route because it was fast or because you thought it'd be fun? Can it be both? Come on, let's get Basso his commission. Tak jdeme na to. Co, světelný krystal. Ukazatel toho světla, jasně. Jo, to je to, jak jsem říkal. Stranu to trošku zalagovalo. Vyzumuli se tady tím, jak jsem na tom stínu, nebo se ne. Fraps pořád svítí stejně. Tak se vyklidíme. Co? Tu svítí. Tabulka. Je vstátil plně žimku. Trošku se to laguje, nevím, jestli se mi to dá nebo ne. Ale Fraps se fakt... Kurve drát. Ani se vykoktám. Fraps se nehejbe. Tak teď zkusím to, ten skluz. Jo, povedz se. Ale opravdu musel jsem drtit mezeník palcem docela dost. Se vás takhle obejdu, no? Kdyby vám to nebude vadit, že nepůjdu kolem vás, snad ne. Tak, nahoru. Zemníky. Se můžu kouknout i dolů. Ale jakmile začnu špovat, tak už kouká jenom nahoru. Garrett, come on. Garrett, no? Jedno z mých oblíbených jmen. Tak nahoru. Jealous of the claw. I made it myself. Co to má být, to jako... Už to vypadá jako palcáce s obákama. Tak, nalezení by to mohlo být sranda. A jo, citrolo, mám nastavený. Hop. Zetkem, pozoruju, pozoruju. A ještě tam mi ukradu, ne? No, i ty říkám. Let's see who can take in the most. Po cestě? Tak schováme. Kámo. Budu toho pobude víc, já myslím, že to budu já. Počkej. Tohle to nefunguje. Musím přímo do toho. Rkem se jenom praští do určitého prostoru. Kvečkem se potom omračuje, jo? Což nechápu, proč to není na jednom... Se to trošku loglo, nechápu, proč to není na jednom tlačítku. Ale uvidíme, uvidíte. Co jsi našla? Já jsem našel velký kulový, ale prdím na tebe, já jdu hledat dál. To nic není. Mušky, dobrý. Nic. Akorát nevím, co jsme se vsadili s tou lukou. Jsem na světle, tak jsem celý zbělal, ty. Vlastně to vole. To je lepší. Počkej, já se chci ještě podívat. Jde otevřít. Já nechci otevřít, já se chci do něj podívat, kámo. Tak už nevím teda jak.
Tak vytvoří. Nobody. A ne, zasní svíčky. Tak, kočkámo, co tu máš? Prdlačka, starý prdlačka. Dalekohled? Ber to dom. Pěkně. Zvěsníček. Čo máme zápisník kječkem? No. F5 by měl být quick save. Možná jo, nevím. Se radši podívám pro jistotu, abych na to pak někde nespolíhal. Uložit F5, jasně, a deník je F1. Takže znovu F5. F1. To teď asi nebudem řešit. Tak, co s tím našel kam? Přes ulici má přízemí trezor vystavený do zdi na levou schodišti. Aha, super. Ale teď asi na to nebudu mít čas, ale pokud by to vyšlo, tak si tam určitě mrknu k němu do trezoru. Podívejme, co můžeme. Tak, sklad. Tak jo, to nemluví na mě, to už vím, jasně, to mluví tamhle ta ženská, tady na toho chlapka, co tamhle močí. A jde to přiblížit. Teď nevidím tebe, kde mluvíš teda. Tak, snad to teda nevá. Otevři to, kámo. Jo, podržet, sorry. Zkontroluj to, tady páčíme. Tak, je kluk šikovnej. Op. To byla asi potvora dřív než mi. Už to tu vybrakovala. A ona tohle zapomněla. Ještě ten spodní. Tak dvě zlatky se taky hodí, no. Říkej mi, že ne. Jo, teď už je mě vidět, jak tomu poskakuje tam tak. Teď by to měl být... Dobrý. Možná. Nevím. Ještě jsem se k tomu moc nedostal. Nějaký videjko. Not how much you steal, it's what you steal. And how you steal. Jsi teda hnusnej, to mohli vybrat lepší postavu. Looks like this primal stone thing that Basso wants is in the ceremony room at Northcrest Manor. Taky kamer našlo hnout. Ty jsi šovně. Worried? Yes, and so should you. It'll be fine. I'll pick up your slack. This job's getting more complicated by the second. Komplikovaná zakázka, dobře. No. Tak jo. Vlastně až se to načtaje, tak já to vlastně asi už ukončím. A já doufám, že vám to jako trošku ukázka stačila. Pokud chcete další díl, určitě dejte vědět. Protože jinak to nebudu natáčet a budu si to hrát sám. Vlastně jsem se na to moc těšil a blbý je, že se tomu nedají dát dva profily. Takže určitě dejte vědět, jestli se vám to líbí nebo ne. Co jsi z lidí? Tak jo, mělo by to být sjednutý. Takže já vám strašně děkuji, že jste se podívali na tenhle první úvodní díl. Jak jsem říkal, pokud se vám líbil, určitě dejte vědět. Tak jo, mějte se pěkně a zatím ahoj.